Ty, koupil jsem to přímo do ucha. Mám tahat lékárnu. Ty si umíš vybrat, kde si odevřeš okno. Točí to. Vítám vás na kanále OM Overland. Dneska jsem tady s kamarády vyrazil na Glamočské planiny, které nás trošku překvapily, protože tady místy je to trošičku zarostlejší, ale je to moc hezký, ježiš. Ty. Aha. Jsem jistý. Přáteli mě. Oj. Já vás vítám na svém YouTube kanále OM Overland. Nádherné expedice Leštičky Au. Ty bláho, tak tohle bude... Tato etapa začala postupným klesáním z kopců kousek od Drvaru. Bylo zajímavé pozorovat vyschlou kamenitou a přitom místy blátivou krajinu, kde se daří pouze různým druhům křovin a stromů nižšího vzrůstu. Místy byla cesta velmi kamenitá a ač to na videu vypadá celkem nudně, tak bylo potřeba si dávat pozor na záludné kameny. To je ten rozdíl mezi videem a realitou. Pohodě, jeď a neboj se. Krávo! Poté, co mě skupina vykoupala bahnivou vodou, jsme najeli na hlavní silnici vedoucí směrem na Glamoč. Ano, tady je ta zvláštní krajina. Závrtová krajina. Kilometry čtvereční plné děr. Bohužel tato oblast Bosny skrývá i mnoho smutných příběhů. Vidíte i tu část vpravo? Bez děr? V této oblasti jménem Rore tu dřív bývaly plné pole brambor. Brambor slavné značky Glamo. Třeba tato vesnice. Její osud je vidět velmi výrazně. Během poslední války v Bosně a Hercegovině 28. července roku 1995 byli obyvatelé Rore nuceně vysídleni. Do osady se po válce vrátilo jen 20 starších obyvatel z původních 350. A potom v roce 2007 se v této obci stala velká nehoda a shodou okolností taktéž 28. července, a to přesně 10 let od vysídlení. Vypukl zde veliký požár a způsobil další ztráty na tom, co tu ještě zbylo. Velmi podobný příběh mají i nedaleko ležící vesnice, třeba Vagan, se 7 obyvateli, kde jich bylo dříve 250. Nebo Popoviči, kde ze 150 lidí se už nevrátil nikdo. Koho to zajímá více, tak doporučuji si nastudovat, co se v okolí Drvaru a Glamoče dělo v letech 92 až 95. Je to zajímavé poznání. Pak taková místa vidíte úplně jinak. Je tu spousty smutných lidských osudů. Po opuštění Rore jsme se vydali magickou závrtovou krajinou, jakou jinde nenajdete. Jak jsme začali stoupat, tak se vegetace začala zase zahušťovat.
Až z toho byly ne zrovna oblíbené kartáče na lak našich vozů. Po překonání hřebenu jsme se vrátili do otevřené planiny, kde byl náš cíl. Tady v oblasti zvané Popoviči ještě kolem roku 1970 žilo přes 400 lidí. V roce 1990 už jen 80. A teď, tedy oficiálně, zde nežije nikdo. Jako zajímavé memento tady stojí stará škola a hřbitov a povzdálí jsou zbytky vesnice. Jasně, prostě další rozpadlý dům, ale kde jsou všichni ti lidé, kteří sem chodili do školy? Jaké jsou asi jejich osudy? Dorazili jsme k místní škole. Nejlepší léta už má za sebou a teď si dáme svačinu. Jsi si jistý, že nemáš šunku, jo? Ani jeden z vás to nebyl, jo? Ne. Tady probíhá vyšetřování. Má nějaká větev, napsala něco na auto a teď se vyšetřuje, kdo to byl. Pane šéfkuchař, co bude k obědu? Tak můžeme si dát hovězí svíčkou, anebo se odbít uherákem a svíčkou a nechat na později. No, škola už je smutný příběh. Už to není škola, ale stáj. A tady to je hřbitov. Už má taky nejlepší roky za sebou. No, ale to není na kameře vidět. A tamhle za náma jeden pastovecký pes. A tamhle je druhý. Oba koukají. Východním směrem. Pejsek! A dáme za barákem ještě jeden. Po opuštění školy jsme vyrazili bosenskými lesy dál k dalšímu smutnému monumentu. Kdo je více všímavý, tak si možná všiml, že hodně lesních cest v Bosně má malý sklon, vedou po vrstevnici, je zde hodně náspů a zářezů. Jako by to někdo stavil pro vlaky. No a ono ano, je to tak. Ta železnice se jmenovala Steenbeksbaan. Její historie šahá až do dob Rakouska-Uherska. A v době největší její slávy byly lesy protkány až 550 km tratí. Jezdilo zde 33 lokomotiv a 500 nákladních vagónů. My jsme se zastavili v bývalé stanici Mlýniště. Takhle nějak to tady vypadalo dříve. Tenhle vlak tady nestojí jen tak náhodou. Když v roce 1975 tratě zrušili, tak tohle mělo být muzeum. Jenže muzeum má exponát ve formě vlaků bez údržby, no však to vidíte. Tak nevím, jestli se to vrátí do původního stavu,
kdy se předpokládalo, že se z těchto vagónů udělá muzeum v téhle stanici Mlýniště. Od Mlýniště jsme se vydali zase do lesů najít nějaké hezké místo na přespání. To se nám povedlo. Krásná louka, schovaná v lesích. Bylo to tam skvělé, jen v noci se poněkud ochladilo. Tak dobré jitro. Probudili jsme se trošku do mrazu, ale celkem jsme to vydrželi. Nefoukal vítr, takže to bylo příjemné. No a jak je vidět, kolem mě je louka celá zamrzlá. Každopádně teploměr ukazuje jasně. Ale je to vidět na všem, že je prostě rosa, sníh. Tady to je krásně vidět na markíze. Kempování v -6 má svá specifika. Po mrazivém ránu jsme vyrazili na Veliký Vitorok, kde na nás čekaly naprosto impozantní výhledy a další vojenská základna. Ale to vám ukážu až v příštím díle. Tak klikněte na odběr a těšte se. Půjdete tudy?